Ahoj, ahoj, já vás všechny zdravím a parveskám od Čamajku. Zkusím to tady za minulý zůstatek, pojedu tady sásku kelec, uvidíme, co to bude dělat. Možná, že nás tam dneska se dáš na nulu. Uvidíme, třeba to překvapí. Co to flákne velkýho. Teď je citelný. 400 z fleků. Škoda ta ganža. Tak pojď. Ujel nám tam. Pojď. Šešínky. Škoda, že není o jednu níž. Bylo by to pěkně do kříže. Pojď, pěkně. Čtrnáctkilové játila. Pojď. Jej, zase jenom dva melouni. Pojď. Tejka v mínusu. To nevypadá vůbec dobře. Pěkně pátý. Satalíř, ale tady není žádný násobek do kříže. Pěkně. Zase citelný. Opět bez násobků. Asi jenom ten středovej, ten násobí KR2. Ano, teďka to je KR2. Tak pojď ještě něco. Na to, že to šouplo plátínko, tak žádná slava. 10x za plátínko. Dvě kilka. Pěkně, co tágo.
aspoň něco. Neděli gáču. Ale nic. Je 2 kilka. Tři vildy nic. Tak už pojď. No tak. Zase nás to stahuje. 2 kilka přilítly. Tyvo, tak ganča o jednu. Za dvojku. Pěkný. 2 kilka. Tak bo, flákni na mě celky, jo. Kilka. Pěkně. Škoda, že ten vlk nespadl, byly by 3 vldy. Česká vlajka s pomajončema 1100. Opět 4 kčenta.
Melon tam odjel ganja vodou. Majste, nic. Pěkně. O 600. Pojď. Pěkně, 16 kill. Za 2-4 celkem. To byla jakná točka. Tyhle 3 vlny a nic, to úplně. Melomí zase 2. Enka o jednu. Zase nám to všechno vzala, to co nám dala do plusu. Nebo to co nám vlastně dala, nemyslím jako celkem do plusu. Dolítlo. Pěkně 2 weldy. 4 čenta. Dvě kilka ještě dolítly. Pěkně za 8 litrů tady přišla tráva, jo, to si děláš srandu. Nevěřím vlastním očím, já jsem si, že to nebude fakt vůbec nic, že už pojedeme na nulu a tady dolítlo prostě tohleto. Za 8 klacků. 80x. To bylo hodně pěkný. Ale holka, po ještě něco. Nestavuj to. Pojď mi, starka. Je tam. Kolik nám dáš? 2,5. Pěkně.
Jsme dokonce 1200 v plusu. Já to tady sedu na těch 10. A dál to pokoušet nebudu. Už je to velmi dlouhá hra a už tam měla být správně nula podle mýho. Byla to fakt náhoda, že to přišlo. Ještě tady máme dvě točky. Pojď mi stavka. Nedošel, škoda ho. Tady je poslední otočka a dneska už to bude všechno. Určitě zadek palec za videjko, pokud se šejí nové a uvidíme se příště v další gamesky. Mějte se, čau.